Od 5. prosince tohoto roku až do 18. ledna roku 2015 je v galerii Příbramského zámečku k vidění zajímavá výstava výtvarnice Kateřiny Handlové s názvem Sklo, šperk a objekt. Kateřino, od 5. prosince vystavujete v galerii Františka Trtikola v Příbrami své zajímavé výrobky, své zajímavé šperky. S tím nejraději pracujete? Já pracuji zejména se sklem, ale hrozně ráda sklo kombinuji s jinými materiály, jako je třeba kůže, kožešina, plast, kov. Proč právě sklo? Já jsem ze sklářské rodiny, ze sklářského města. Chodila jsem na Vysokou školu uměleckoprůmyslovou v Praze na ateliér skla a s tím sklem jsem prostě spojená od malečka. Vaše šperky jsou velmi krásné, nicméně jak se vlastně nosí? Nosí se dobře, jsou to nositelné šperky, většina z nich je docela jako, jsou lehký, nejsou těžký na nošení. Myslím si, že teda vyžadují trochu odvahy, protože jsou většinou větších rozměrů, ale jsou nositelné. Až jednou vás přestane bavit sklo, tak jaký materiál to bude dál v řadě, s kterým budete pracovat? Jste o tom přemýšlela? No, já strašně ráda objevuju nové materiály, takže já pořád hledám a nevím, nemyslím si, že skončím u jednoho materiálu, určitě jich bude víc a vyzkoušela jsem i porcelán, právě i hodně z kůží, takže uvidím. Dobře, děkuji moc.